Vážení a milí, já nedělám tutoriály, ale tohle je moje nastavení. Inspiroval jsem se podle jednoho borce, kromě šumový brány, to je klasika, to si tam můžete přidat. Je to takový bonus, abyste utlumili třeba v prostředí, v kterým jste, záleží, kam si dáte taky mikrofon, jo. Abych nějak to rozvedl, tak potlačení šumu, pokud máte samozřejmě Realtek Definition, to si tam klidně můžete zaškrtnout, eliminace akustických ozvěn, což jsou repráky a jiný ruchy. Nemůžu vám všecko stoprocentně vysvětlit z toho důvodu, protože to je jenom pro můj mikrofon, ale mělo by to fungovat částečně i pro váš mikrofon. Takže pokud chcete ještě extra, tak můžete zapnout potlačení šumu tady a eliminaci akustické ozvěny určitě. Takže když já to všecko povypínám, jo, půjdu na svoji šumovou bránu, kterou mám. Equalizer, jo, to je přes plugin, který vám ukážu, který si musíte stáhnout z oficiální stránky, kterou vám taky teďka můžu ukázat. Takže jmenuje se to Real plugin, který nainstalujete na C-čko. Jo. Doufám, že se tam trefím. Nechci, aby to bylo moc dlouhý. A už jsem vypnul šumovou bránu. To je v první řadě. Tak. Expander, to znáte. Dehoďte si to do angličtiny, pokud to nemáte. Samozřejmě já tady mám dvě nastavení, abych vám ukázal, jak to funguje. Jak je to, klasicky se to dělá, nebo nedělá. Tak. Ten má za důsledek, když si ho přidáte, kde pak je. Jo, já to dělat nebudu, ale vysvětlím vám to tímhle způsobem. Přehodíte to na bránu, nemusíte mít potlačení šumu šumovou bránu, záleží na vašem fakt mikrofonu a kde máte umístěný mikrofon. Hodíte to si to sem. Já to mám nastavený na 4.8, základu je to na 10. To je pro citlivější zvuk a takový jakoby přijatelnější, který vlastně vy třeba na streamu máte, nebo při videu se to dá taky použít. Trihold, to je, abyste to pochopili teďka, když nebudu mluvit, tady to všechno povypínám úplně. Tak vpravo dole by měl být ukazatel a výkyv, který je vlastně v rozsahu šumu. Plácnu, dávám příklad třeba, když máte 58, jo. Já vám to ukážu na druhém mikrofonu. Neukážu vlastně. Tak když budete mít 58, nahodíte to na 40 a 53. To je opět víc, jako méně i více, záleží jak se to vezme. A když to tady s tím ostatním, s útokem nehejbete, s releasem nehejbete v tom expanderu a s výstupní bránou, ze sílením taky nehejbete. Já to teďka zapnu. Teď už by měl být nějaký trošku vlastně rozdíl. Dále equalizer, to jak jsem se říkal před chvíli, to si musíte přidat tenhle ten plugin VTS2, pak tam hodíte, když to budete mít nainstalovaný, hodíte sem ten REAEQ, i když to říkám trošku jinak, jo. Pak dáte otevřít plugin, v první řadě, já to mám nastavený takhle, je tam rozsah mezi 70, okolo 80 decibelů na jednice. Pak hejbete v rozsahu kolem 21, tady dáte na buttwitch. Jo, já tam mám 32, já mám to teda teďka zaplý, takže to nefunguje, nereaguje to na mě. A dále. Tady je frekvence od 100 až do 200. Samozřejmě bránu si nastavte, můžete ji dát vejš nebo níž, ale dejte si to na jedničku, tady je to v rozsahu od jedný a něco do 90 nebo 80, taky si samozřejmě s tím musíte fakt sami pohrát, já jsem si s tím hrál asi nějak hodinu a půl celkově s tímhletím. Tak, tady je frekvence na trojce, kterou, jo, já jsem zapomněl ještě říci, že si se musíte místo love dát love pass, místo love passu musíte dát hide. Jinak tady zde můžete nechat band, tady taky band. A tady
To je v rozsahu do 500, já jsem si nastavil 400, ta frekvence, že jo, v megahercích 488. 400 až 500. Tak tady to máte v rozsahu kolem těch, tady to nastavíte to na 5000, necháte samozřejmě band, to je 1,1 nebo 1, a to záleží na vás, a tady je rozsahu 1,50, můžete tam dát i tak samozřejmě taky něco jiného. Zde napravo, jak máte bránu, to můžete taky zesílit, ale to bych nedělal, pokud to. A 5 tady nebudete mít, to si musíte přidat. A je to v kolem 18 000 a tady to je taky v tom batviči, jak vidíte tu třetí položku, taky kolem 1,20, 1,5, záleží, jak to potřebujete vy na vašem mikrofonu. Tak, já to teďka zapnu, abyste slyšeli rozdíl. Takže tohle by bylo asi v tomhletom všecko. Ne, nebylo. A dále tady samozřejmě přidáte kompresor, jo. To přidáte, až poladíte, když nahráváte, já jsem to taky musel nahrávat. Ratio si hoďte, samozřejmě v základu je zase na desíce. Můžete od 4 až třeba do 8, záleží, kde to chcete. Threehold necháte na minus 18, to je standardně všecko. A v kompresoru si dáte rozmezí v okolo těch 3 decibelů. Já mám 2,80, mně to bude stačit takhle. Jo, protože to znamená, že když nebudete slyšet v některých hrách, nebo nebyli byste slyšet pořádně, teďka se mi to bude přepalovat, když bych řekl do kelu, jo, tak vy vám prasknou uši a bude to všechno přepálený. Limiter má za následek, že když to hodíte, když si ho přidáte, samozřejmě sem dáte, tady dáte limiter. Snažím se, aby to bylo co nejrychleji vysvětlený. Tak v základu ho máte na 3, dejte ho kolem 1, jo, ne, 1 a něco, to si fakt musíte vyzkoušet. Ten má za následek, že když řeknu do kelu, jo, do kelu, tak to bude pořád znít a nebude to přepálený. Toť by bylo asi všecko, co bych vám o tomhle mohl říci, takže jestli chcete to vyzkoušet, já tam ještě musím zapnout tu šumovou bránu, kterou tam mám sám osobně danou. Tak na stránce Reapr, samozřejmě, že vám to dám do popisku, stáhnete si plugin. Tady máte ještě nějaký tutoriál, co s tím můžete dělat, jo. Samozřejmě, že se s tím dá dělat velikánský featurey. Do všeho jsem nelezl, že jo. Aspoň ne prozatím. Pojď zpátky. Tak, teďka ještě zapnu šumlovou bránu, to je jakoby extra k vašemu mikrofonu. Děkuji moc. A mějte se.